Dnešní video bude o umělém světě. Ani ne tak o plastových lahvích. Jako spíš o tom, jak žijeme ve světě, kde nám diktují, jak máme žít sociální sítě, stories, billboardy. Bohužel i naši známí a kamarádi. A jak vlastně už pomalu ani nevíme, co je reálný život. A žijeme příběh a život někoho jiného. Jak to mám já? A co si o tom myslím a jak byste to mohli mít vy, kdybyste nežili, jak žijeme, to všechno. A velice upřímně vám řeknu v dnešním videu. Jdeme na něj, jdeme se projet kousek na kole a zbytek vám řeknu na takový krásný louce tady u Sibic. Tak jdeme na to. Ahoj, já jsem Fanda a vítám tě u 7. videa. A konečně už mám opravenou hubu. Konečně po těch strádání mám zase plnou zubní kartu a můžu normálně se usmívat na vás a i relativně normálně mluvit. Takže vás vítám u 7. videa, téma už jsem vám nastínil, tak jdeme na to. Zkuste si třeba vzpomenout na to, když jste si koupili konečně něco vysněného, co měl kámoš nebo kolega v práci na sebe nebo auto. Kromě toho hurá efektu a jo, mám to. Jaký to bylo za pár dní, týdnů, měsíců? Přišlo vám to už najednou obyčejný a už ne tak zajímavý jako na začátku? Přišlo, že jo? A to je přesně ta umělotina, o které já tady mluvím. Od malička jsme vychováváni v materiálním světě. Už jako děti závidíme svým vrstevníkům lepší hračky, bohatší rodiče, spousty z těch věcí. A svět nás utvrzuje v tom, že to je v pořádku. Že vlastně mít se v hojnosti je to pravý a člověk by se měl pořád zdokonalovat, pořád zlepšovat, být krásnější, silnější, mít hezčí ženu nebo žena hezčího muže, úspěšnějšího, mít každý rok krásnou dovolenou a krásné fotky z dovoleným, mít každý den krásné fotky z čehokoliv. V práci je tlak na výkon, na rychlost, na honem. Celý svět je o čase rychle tlačit všechno dopředu. Za každou cenu všechno stihnout, víc toho stihnout. Nedej bože, když něco nestihneš, tak je průser na světě. A celý tenhle koloběh té umělotiny, té iluze života, celý tenhle koloběh je úplně na hovno. Možná si myslíte, že to tak není, ale zkuste se rozhlídnout, co vás dělá šťastnýma. Když je vám nejhůř, co vám pomůže? Vaše nový auto? Můj počítač? Nahrát fotku na Instagram? To vám opravdu od toho nepomůže. Pomůže vám oběti někoho, koho máte rádi, na koho vám záleží. A nebo vám pomůže i samota. Já třeba, když je mi nejhůř a nemám to s kým sdílet, tak jdu prostě, sednu si, zavřu oči a jenom vnímám. Vnímám sebe, jak mi je, proč mi tak je, zkouším zjistit, jaký důvod má moje nálada. A poučit se z toho. A nebo jdu do přírody. Jako dneska. I když dneska je to teda trošku cesta z práce. Ale cesta z práce s přírodou je dvakrát hezčí cesta z práce. Pokud teda nejste zavřený ve svém vysněném miláčkovi plechovém a žádnou přírodu nevnímáte. Zkuste jít ven na chvíli, když je vám nejhůř. Zkuste se takhle porozhlídnout po té krajině. Sednout si do trávy nebo lehnout.
Ale bacha na klíšťata. Vždycky tady byli s náma, jako děti jsme lítali v trávě a nikdy nám to nevadilo. Až přišla televize, lékaři a výrobci masí proti klíšťatům a sprejů a ty řekli, musíš se chránit, kupuj si nás. My jsme nebezpeční, klíšťata jsou nebezpeční teda. No, další uměltina. A tak to je. Žijeme v umělém světě, žijeme v Matrixu, který jsme si sami vytvořili vlastně. A my se dneska, jak to mám říct, se dneska vychvalujeme jako lidstvo, kolik jsme toho dokázali, kolik technologií jsme vymysleli, byli jsme ve vesmíru, jo, a máme možností jako nikdo nikdy předtím. A co my s tím děláme? Ničíme si planetu, díky který jsme naživu, kopeme si vlastní hrob, vozíme pneumatiky do lesa, protože jsme úplně vymaštění, místo aby jsme stejnou cestu vážili na sběrný dvůr. Jíme nezdravé věci, aby naše tělo bylo nemocné a je nám to vlastně úplně jedno, protože to nevíme. Věříme té umělotině. Věříme to, co do nás tlačí. Nevěřte tomu. Věřte svýmu tělu jenom. Věřte tělu, věřte přírodě. Tělo, co vám říká, co vás bolí, tak je to upozornění na něco. Je to upozornění na to, že něco není v pořádku a vy máte přijít na to, co a zlepšit to. A s tělem souvisí ta příroda. Když ji budete ničit i sebe. Vy jste totiž taky příroda. Nejsme dokonalí a nikdy nebudeme. A závod o to být dokonalej je úplný totální nesmysl. Kdyby jsme byli tak chytrý, jak o sobě tvrdíme, kolik umíme krásných věcí vytvořit, tak proč jsou na světě debilní války, kdy se zabíjíme navzájem, místo aby jsme si promluvili o problémech, které nás trápí? Proč léme do aut 100 let starou, miliony let starou směs ze starých dinosaurů a ze stromů, který říkáme ropa, aby jsme si znečistili ještě víc naše životní prostředí, vzduch, který decháme, díky kterému jsme živí. Proč si dobrovolně krátíme životy? Proč utíkáme celou cestu nesmyslným, plastovým, umělým světem vstříc smrti? Každý okamžik, který nežijeme přítomně, ale který žijeme v nějaké realitě, kterou nám vytváří okolí, nebo my sami. Tím si řežeme pod sebou větev a každý nevyužitý okamžik svého života už se nám nikdy nevrátí. Celou tu cestu, co jdeme ke smrti. Uvědomte si to. Ukrajujete si každý den jeden díleček další a nikdo z nás neví. Ani já to nevím, ani vy. Jestli ten den je ten poslední, nebo jestli jich bude ještě 1000, nebo více 1000, nebo jenom 10. Nikdo to neví. Užijte každý den vědomně, šťastně. S člověkem, který ho máte rádi, nebo sami se sebou, když vám dělá dobře samota. Samota není nějaký problém. Když se cítíte sami nejlíp, buďte sami. Naopak, spousta lidí se bojí být samotný. Bojí se toho, co by o sobě zjistili, nebo že by museli být sami se sebou. Tak jsou radši mezi lidmi falešnýma, nebo podobně smýšlejícíma, kde se cítí jako tak nějak jako užiteční, nebo že mají pocit, že ty lidi berou, anebo prostě si jim tam svým způsobem jakoby si myslí, že dobře. Ale nejhorší jejich noční můra je být sám se sebou, protože by zjistili nějakou pravdu o sobě. A ne každý tu pravdu umí
umí pořádně zpracovat. Já teď hodně přemýšlím posledních pár dní a k něčemu bych se vám chtěl přiznat. Já jsem taky žil a pořád žiju v umělém světě. Samozřejmě nejde se z něho vymanit, jo? Pokud byste neutekli někam do hor a nežili tam jenom s krávama a s dobytkem, ale na to já prostě asi nemám povahu. Tady všechno nechat a někam takhle utíct. Mám tady syna, kterýho miluju, toho opustit rozhodně nechci. Mám tady svoji sestru, kterou mám strašně rád a ještě tady mám oba rodiče. Takže nechci někam zdrhat, ale chci žít svůj život uvědoměle a pokud možno co nejméně uměle. A nechci být umělý ani já a uvědomuji si bohužel, že jsem. Asi ne úplně tolik jako většina lidí, nebo ten celek, který žije v té umělé době. Ale taky to tak mám, taky si pouštím reelsy a podobný storíčka někde a vidím ty různé jako věci, které jako si říkám, a já takhle dobrý nejsem a já tohle neumím a tohle bych chtěl ještě umět. Jo? A pak si tak jako říkáš, k čemu se vlastně zdokonaluješ? Co je vlastně tím cílem? Jo? Já jsem se teď potřeboval dostat z nějakých sraček třeba, to víte. A ano, bylo to pro mě důležitý z toho důvodu, že jsem nechtěl být nemocnej, nechtěl jsem brzo umřít, chtěl jsem se cítit dobře sám ve svém těle. Tohle všechno, ten základ je v pořádku. Co není v pořádku, je ten balast, který se k tomu nabalil. Že jsem si všiml, že se tím jako docela dost chlubím i na Facebooku a podobně. Koukejte, já jsem zase něco dokázal a tak. Je teda pravda, že částečně bylo to i nejenom, abych se jako chlubil, ale chtěl jsem jako i ostatním jako trošku naříznout tu větev, aby se lekli a hele bacha, třeba jako a uvědomili si, já taky jako nežiju úplně zdravě, asi bych to mohl změnit, když to zvládnu třeba Fanda. Jo, tak tohle uvědomění si tam, to jsem tam taky do toho dával, jo, nebylo to čistě jenom moje ego. Jo, takže zase nechci říkat, že jsem úplně jako zkažený v tomhle, to určitě ne. Ale to ego tam bylo taky samozřejmě, jo. Děláme dobře, když tě prostě někdo pochválí, ale ty si fakt zubnul nebo tak. Jo. Ale dobře ti to má dělat proto, že tobě je dobře, ne, že to komentují nebo hodnotí ostatní lidi. Nejdůležitější je tvůj pocit sám ze sebe a tvoje výhry a vítězství. Jenže prostě, jak vidíš to okolí a jsi huštěnej tou dobou, tím systémem, tím světem kolem sebe, tak občas zapomínáš vlastně, pro koho to děláš. A přestaneš si uvědomovat, že to děláš pro sebe a začneš to dělat pro cizí lidi. I když těm je to většinou úplně vlastně jedno. Bohužel. Nebo bohu dík, to je vlastně jedno. Jo. Důležitý jsi jenom ty, nikdo jiný. Ty jsi na prvním místě, je to tvůj život, tvoje tělo. Tvoje rozhodnutí, který tě činí buď to šťastným, nešťastným. A jenom na tobě záleží, jaký ten život si vlastně uděláš. Já jsem žil dlouhý roky ve lži a pořád jsem se někomu přizpůsoboval, chtěl jsem někam patřit, někam zapadnout, někým bejt, s někým bejt hlavně. A měl strašný problém bejt sám. Přesně jak jsem o tom před chvílí mluvil. Lítal jsem ze vztahu do vztahu, z falešných vztahů, protože jsem v těch vztazích byl jenom zpočátku. Samozřejmě to byla třeba nějaká zamilovanost, nějaký zalíbení, jo, ale pak, když myslí zamilovanost, tak už má být jenom ta láska. A láska, protože si každý představuje něco jiného. Láska je, že se vzájemně doplňujete, že něco tvoříte, že se respektujete. Není to takový to oblouznění ze začátku, jo, protože to je většinou právě jenom oblouznění. A je to vlastně vaše projekce toho, co vy byste strašně moc chtěli v tom životě a nemáte, tak to vkládáte do toho člověka, kterýho jste se zamilovali a idealizujete si ho. Ale pak právě, když skončí to oblouznění, ta láska, to zamilování, ne láska, zamilování, tak najednou se ten člověk jako vyloupne jako ten pravdický, jaký doopravdy je. A vy nám zjistíte, ježišmarja, kdo to je. Jo, a tady v ten moment většina vztahů i končí. Bohužel, je to tak.
Takže, jak říkám, žil jsem taky ve falešném světě. Žil jsem vlastně z té zamilovanosti a pak jsem to jako táhl jenom proto většinou, abych prostě nebyl sám, protože mi bylo zatěžko být sám. Samozřejmě, že tam byl i vliv toho, že jsem měl ty psychické problémy a že máme geneticky daný v rodině, že naše hlava je trošku složitější, ale to neomlouvá celkově, i s tím se dá pracovat, prostě moje chování. Jo, takže spousta mých vztahů byla toxická, nebyla upřímná a v podstatě jako opravdu nějaký velký vztah, který by byl fakt na tom porozumění a doplňovali jsme se, tak ten jsem v podstatě asi ani neměl, nevím. Snad někoho jako neurazím, neberte si to nějak špatně, mý bejvalý, ale prostě je to moje chyba, jo. Já jsem si tak jako to vybíral, ty vztahy, nebo to. Neříkám, že nikdy nebyly šťastné chvíle, určitě bylo jich spousta se svými bývalými partnerkami, ale nebylo to opravdový. To jsem tam někdy jako asi nenašel a třeba to ještě najdu, ale já už to teď intenzivně nehledám. A plánuju se víc a víc spíš věnovat sobě, odpojovat se od tohohle umělého světa co nejvíc. Přestat si lhát, přestat se podbízet, abych se zalíbil. Je to podle mě zbytečný. Je to falešná iluze toho, že jste šťastný, protože vy šťastný nejste. Vám sice dá někdo like za něco, někdo vás pochválí, ale to vás uspokojí jen na chvíli. Štěstí to ve vás nevyvolá. To je jen dočasný pocit uspokojení, který stejně pomine. Pomine stejně jako další pocity dočasného uspokojení a pomine stejně jako váš život. Jediné, co nepomine, dokud neskončí tato planeta a tenhle vesmír, je ta krása, která je kolem nás a který si všímáme čím dál tím míň, protože žijeme ve virtuálním světě, ve falešném světě, v umělém světě, vyumělkovaném. Žijeme v rychlé době, kdy všechno musí být hned, ideálně, už to mělo být včera. Je tlak na výkon a lidi se z toho hroutějí, žerou tuny antidepresiv, není jim dobře, páchají sebevraždy. Žerou nezdravé jídlo, tloustnou, jsou nemocní, brzo umírají. Tak to je, v tomhle žijeme. My, inteligentní lidi, kteří jsme vyslali člověka na měsíc do vesmíru, tak my sebe sami ničíme. To je inteligence? Fakt? Pane, jo. A když si tohle pak uvědomíte, fakt vás baví v tom být? Není něco nad, lepšího? Je. Vraťte se zpátky tam, kam patříte. Patříte do přírody. Patříte do vesmíru. Teď nemyslím, abyste letěli na měsíc, nebo se odstěhovali do prostřed lesa, i když tam je to krásné. Proč ne? Ale začněte vnímat tu krásu, tu opravdickou. Já třeba teď tady sedím v parčíku, kousek od práce, protože jsem chtěl natočit video cestou domů, hodí se mi to. A je to úplně boží. Krom jedné holky, která mě vyrušila, ale tak ta za to nemůže, ta si šla pro svýho koně, je tady absolutní klid, ticho. Jenom slyšíte zpívat ptáky, slyším, jak tady bzučejí včely nebo vosy, nebo co to je, nevím. Fouká mírný vítr, občas trošku kápne, protože dneska je taková proměnlivá oblačnost, ale to nevadí. A prostě jen cítíte, vnímáte tu přírodu a je vám vlastně dobře, nic vám vlastně nechybí. Kdybych to měl předat jak, tak jinak, tak vám ani nenatáčím to video na ten mobil. Já vím. Polož ten mobil, Franto, a buď bez něj. Zkus to, když jsi tak chytrej. Je to těžký. Je to těžký v tom, že
když už si uvědomíte, že jste v tom umělém světě a žijete podle těch umělých pravidel, je těžký se z toho vymanit. Jako být opravdu free a nezávislej na dnešní době je skoro nemožný. Ale co je možný? Přizpůsobit si to pro sebe a žít tak, jak se cítíte nejlíp. Aby to dělalo dobře vašemu tělu, vaší hlavě, vaší mysli. Abyste neměli výčitky svědomí, že jste něco udělali špatně nebo někomu ublížili. Teď můžete být upřímný a říct, hele, tohle se mi nelíbí. Místo toho, abyste mlčeli a dusli to sobě a pak vám se to nebylo dobře. Můžete říct tím partnerům, se kterým jste jenom v lítosti. Promiň, není mi s tebou dobře. Nechci ten vztah dál udržovat jenom kvůli tomu, že mi je ti líto. Proč to neuděláte? Teď si krátíte život. Pak budete starý a už žádná budoucnost další už pak nebude. A vy žijete v nějaké realitě, která není opravdová, která se vám nelíbí a pokračujete v tom jenom proto, že se to tak má, se bojím, je to jednodušší. Teď je to nesmysl. Trápíte sami sebe. I já občas tohle dělám ještě pořád. I já si lžu, i já se chlubím. I já žiju materiální svět. Já jsem to stejný, co jste vy. Každý, koho potkáte v životě, je vaším zrcadlem. Zkuste se rozhlídnout kolem sebe, co máte za lidí. Jste to vlastně vy, ale váš odraz. Je to vlastně jakoby váš odraz. Zkuste se podívat, který lidi kolem vás jsou. Pořádně se podívejte. To odráží vás samotný. Věci, které máte v hlavě nevyřešený, které vás trápí, nebo vaše chování, to se odráží všechno v těch lidech kolem vás. Zkuste se takhle rozlítnout a třeba zapřemýšlet. Třeba vám to něco dá, třeba na to ještě není čas, třeba nechcete ani. Třeba si myslíte, že ten beránek tady plácá jen nějaký nesmysly. Kraviny, že má krizi středního věku, což by odpovídalo i věkem. Třeba ji mám, já nevím. A mně to je jedno. Já jsem rád, že konečně začínám přicházet na to, co je fakt důležitý. Že je důležitý žít, prožívat a nejen užívat, využívat. To je k ničemu. Technika, bohatství, co vám to přinese? Co je za tou fotkou toho dokonalého páru na tom Facebooku, Instagramu a podobně? Znáte ten příběh, co tam všechno je? Co se děje v tom soukromí? Ne, vy vidíte akorát tu fotku. A ta se vám líbí. Protože podle nějakých určitých měřítek splňuje obraz dokonalosti, nebo skoro dokonalosti v dnešní době. Koukněte se na ty billboardy. Tady kousek ode mě je obchodní centrum Olympie. Určitě mnozí z vás znají. A tam dlouhou dobu byl takový billboard. A ten byl úplně jako přesně vystihoval tu dnešní dobu. Tam něco bylo ve smyslu vyleďte se k dokonalosti. A byl tam chlap se ženskou a bylo to natolik vyfotoshopovaný, že vypadali úplně jak Barbie a Ken. Úplně ostrý, řezaný rysy. Fakt to byly jako skoro umělý. Možná, že to vytvořila i umělá inteligence, protože to bylo až přehnaný. Jako. A teď do toho ty umělý doplňky, všechno jako se leskly se jim tváře a byly úplně tady, jako kdyby vás lákali. Tady to zažijete, tady máte tu dokonalost. Když k nám přijdete a nakoupíte si tyhle věci, budete stejně dokonalí jako tyhle dva. Nebudete. A oni už nejsou vůbec dokonalí. Neexistuje nikdo dokonalý. Naopak, dokonalí jsme ve svých chybách. Každý jediný člověk je dokonalý.
Každý jsme svým způsobem nějakým svým, co tvoří naše já, zajímavý, dokonalý. Nemusíme se k ničemu přizpůsobovat, podobat, zapadat. Nemusíme jet podle jakýhokoliv jízdního řádu. Nemusíme. Děláme to buď to nevědomky, nebo proto, že se chceme někomu zalíbit. Žijeme falešný, umělý životy, kde většina z nás ani není šťastná. Tak to přestaňte dělat a budete v pohodě. Takhle jednoduchý to je. Ať chápu, že ta cesta jednoduchá určitě není. Ale dá se na ní jít. A já jsem na ní stoupil. Mám spousty plánů, jak ještě chci pokračovat v osvobození se. V krásném životě být co nejméně závislej na spotřebním životě dnešním. Bohužel nejde všechno ze dne na den. Chci si víc užívat života, dělat méně fotek pro Facebook. Dneska mě napadlo, že si smažu všechny aplikace, které mi něco počítají, protože mi to přijde vlastně jako blbost. Jo? Mám aplikaci, kolik ujedu kilometrů na kole, mám aplikaci, kolik ujdu kroků denně, mám aplikaci, kolik uběhnu kilometrů týdně, mám aplikaci na aplikaci. Celý náš život je o aplikací skoro. Mám aplikaci všech marketů. Sám seš aplikace. Franto. Jo? Si tak skoro připadá. Chystám se k dalším krokům. No. Chci to asi fakt jako smazat, omezit. Podle mě to je úplně o ničem. Akorát ti to zasírá hlavu, jo. A netvrdím, že si zruším Facebook, to asi ne. Zatím. Jako komunikační nástroj asi jako v pohodě. Ale říkám jako chci žít opravdový život a ne jako se někde něčím vychloubat. Ač je to dobře myšlený, jo, určitě se nevychloubám, nikde nemám žádný velký bohatství nebo něčím, jako co jsem si kde to. Ale i tak mi to přijde nevhodný, špatný a nezapadá to do mýho života, který chci žít. Takže kdybyste se divili, že v budoucí době mám čím dál tím míň příspěvků na Facebooku o tom, co se mi povedlo nebo nepovedlo, tak se nedivte, je to z tohohle důvodu. Samozřejmě nějaký můj životní příběh, o kterém tady vyprávím a nějaký postup v něm, tak tam samozřejmě zmíním nějaké úspěchy, neúspěchy, ale už to jako nebude jako koukej, ty vole, to bylo dobrý, co jsem udělal, nebo zvlád. Jo, ale spíš to bude jako, abyste věděli, co se dá, nedá reálně jako zvládnout, protože dnešní doba je o nadlidských výkonech a všichni se předhánějí v tom, co ještě zvládnou to tělo jejich, než skončí v nemocnici, v lepším případě, v horším v rakvi. Jo, a tohle určitě není podle mě cesta. Cesta není všechno honem hned, teď, jo, a pokud možno už včera, to vás akorát zahubí. Jo. Máte žít tak, abyste se cítili dobře, aby jste na všechno měli čas a užívejte si ten přítomný okamžik. Nespěchejte někam, nic vám neuteče. Tečou vám akorát nesmysly, ty důležité věci. Ty vám protečou mezi prstama najednou, když je neuvidíte přes ty nedůležitý. A pak najednou zjistíte, že je konec. A že to, co šlo zevnitř z vás, co je to důležitý, tak to jste si vůbec neužili. Užili jste si jen tu umělotinu okolo, která vlastně vůbec není důležitá. Buďte v pohodě, žijte přítomností, nespěchejte nikam, nic vám neuteče. To je jedno, že to auto dneska neumeješ, ty vole. Bude špinavý, no a co se stane? Nestane se nic.
To je jedno, že dneska nestihneš se sejít s Petrem, vole, s Klárou na pivo, vole. Tak půjdeš příště. A celé jako. Co se stane? Nic. Užívejte si. Žijte, dejchejte. Mějte se rádi. Milujte se a množte se. A jestli vás takovýhle bláboli baví, tak budu rád, když dáte mému kanálu odběr, nebo ten strašný like, abych mohl v této práci dál pokračovat, abych se těm videům mohl věnovat a abych vám tím něco mohl předat. Mějte krásný dny. Ahoj.